Proč je podkova považována za symbol štěstí, se dnes už přesně neví. Prý snad proto, že tvar podkovy velmi silně vyzařuje pozitivní energii. Možná to souvisí s tím, že byla vyráběna ze železa, které bylo kdysi považováno za magické, a tak lidé si zvykli zavěšovat podkovu ve svém obydlí. Ještě předtím, než se stala symbolem štěstí, chránila koňské kopyto před poraněním. A právě pantoflice, která patří mezi základní typ podkov, byla jedním ze zadání závěrečné zkoušky absolventů v rámci kurzu profesní kvalifikace na střední škole dopravy, obchodu a služeb v Moravském Krumlově. Obor pod názvem Europodkovář je součástí projektu UNIV 3. Tak ráno jsme vyráběli pantoflici s jednou čepičkou, kus plocháče naměřený. Ohřeje se ve výhni jedna strana, zhutní se na šikmo konec podkovy, otočí to samý na druhé, ve prostřed ryska, aby byly obě strany stejné. Nahřejeme prostředek, vyndáme přes nos kovadliny, uděláme ohyb, uděláme takový Včko a pak nahříváme jednu stranu podkovy, druhou stranu podkovy, doladíme tvar. Na závěr se vysekne drážka a umístění pro podkováky díry. Aby jsme mohli toho koně překovat, tak je potřeba nejprve teda sejmout tu starou podkovu, odnitovat ty podkováky, sejmout tu starou podkovu, tu rohovinu, která je tam ta stará, stávající odrostlá, tak je potřeba odstranit, vyčistit to kopyto a upravit před tou novou podkovou. To dělají teda teď. Teď momentálně teda těma štípacíma kleštěma snižuje tu odrostlou rohovinu na té kopytní stěně. Potom by to měl rašplovat, upravit a pak se k tomu bude připasovávat podkova. U tohoto koně použijeme tu podkovu, která tam na něm už byla. Ta se dá použít znovu a není opotřebená natolik, že by se nedala použít, ale je potřeba ji trošičku opravit. Vyměnit ty ozuby vzadu a opravit vpředu ten hmatec. Samotnému podkování předcházela podrobná prohlídka koně, která je velmi důležitá, neboť správné podkování je závislé na správném vyhodnocení této prohlídky. Je-li vše v pořádku, následuje připevnění podkovy na kopyto. Pokud je ten kuň zvyklý, je to od majitele vychovaný a nezachází se s ním nějak, že by se to zvíře nějak jakýmkoliv způsobem trestalo, bylo, tak si myslím, že to ten kuň bez problémů ustojí tady. Samozřejmě čím kratší doba pro toho koně na to stání, na to kování tady, tak tím je to pro toho koně lepší. Než ale mohli předvést, jak zvládají prakticky podkovat koně, absolvovali frekventanti písemnou část, která prověřila jejich vědomosti týkající se pracoviště podkováře, posuzování koně, nemocí kopyt koní, korektury kopyta, volby podkovy až po kovářské práce. S personálem tady celého učiliště jsou velice spokojený. Řekli nám něco, neřekli, jo, něco jsme si doplnili, ale ta spolupráce byla dostatečná. Chtěl bych si dělat svoje koně sám vlastně. Chtěl bych se věnovat do budoucna jenom tím koním. Podle zájmu o koně a podkovářskou práci se dá soudit, že v tomto případě určitě nebude platit část známého přísloví, že kovářova kobyla a ševcova žena chodí bosa. Kluci se snaží vzhledem k době, kterou to dělají a vzhledem k tomu, kolikrát se k tomu dostali, a to tak si myslím, že jsou docela šikovní, mají koně doma, takže k tomu přišli i mimo tady to pracoviště, takže jako myslím, že to budou zvládat. Předpokládám, že bude úspěšně okován, to znamená v závěrečnou kůzi potom posoudíte, zase to správně provedlo to podkování a kuň může v příštra nebo pozíčku vyrazit do lesa opět vykonávat tu těžkou svoji práci.